Tak máme tu nový den, poslední. Dneska máme v plánu navštívit památník Slavín, což je něco jak v Praze Vyšehrad. Tam bude další výhlídka na celou Bratislavu. Potom máme Zlatý Piesky, naše oblíbené české, na co se pořád vymlouváme. A taková zajížďka na rakouské hranice na hrad Děvín. Včera jsme ušli hodně moc kilometrů, takže dneska už to nedáváme, ale máme něco v plánu. Tuhle tu vynikající zelenou věc, který se k ní chystáme a jedeme nahoru na Slavín. Tak, teď jsme dorazili na koloběžkách. Tady ten památník je známý o tom, že je to vzpomínka na sovětský vojáky, kteří tady padli za druhé světové války. Od nějakého 61. roku to Slováci dali, že to je kulturní památka a měla by tady být celkově stejná vyhlídka plus minus jako na UFO. A včera jsme jeli s Martinem večer s Uberem, tak pan řidič nám říkal, že ten Slavín by měl být celý zadělaný lešením, že bychom neměli víceméně nic vidět, takže jsme překvapeni, že měl pravdu, protože mu nevypadal moc důvěryhodně. Ale jak můžete vidět, už v dáli všecko pod lešením. Ale je 9 hodin ráno, všichni jsou v práci, jediní turisti, jo? Jediní Martina a já. Dívejte, nikdo. Jako ten výhled je tady možná lepší jak na UFO Tower. Podívejte, ale sice je 9 hodin ráno, jo? Taková ještě takový opar nad centrem. Ale ten výhled je tady úžasný, podle mě. To... Nevím, zkusíme drona. Zkusíme vyletět, co uvidíme. Zkusíme to natočit tady všechno kolem. Martine, zkusíš jít lítat? Co? Ne. Dobrá. Tady můžete vidět, že za mnou ta deska, kde jsou napsané všechny ty jména, které tady spadly. Tak až tady, jako si dokážu představit, co to tady muselo být jako za masakr, když to tady osvobozovali. Podívejte těch lidí, co tady zemřelo. A to jenom Rusy, Dívejte se na to. To je jakože... hodně. Ale když se podíváš, třeba ty ročníky, když se narodili, 1900, třeba voják 1921 a ve 45. umřel. To prostě, to už ti lidi se narodili a byli... Až ty do války. Ty už byli předem určený prostě v životě osudově, na co budou vlastně, no. Že jsem se dozvěděl, že 4. dubna, kdy byla vlastně Bratislava zachráněna nebo byla osvobozena Rusama, tak každého roku 4. dubna tady přijíždí prezident, momentálně prezidentka, a dává tady jako ceremoniál, jako takový pietní akt k tomu, že tady padlo tolik Rusů. Těch pomníků je tady fakt jako extra moc. Podívejte za mnou. A to ještě jako kdyby jsou jedno nebo dvě poschodí jsou dole, jinak všude kam se podíváte, tak jsou hroby.
Teď Martin přečetl na pamětní desce, že tady zemřelo kolik? 6845 sovětských vojáků. 6845 sovětských vojáků. Je tady pochováno. Čili těch hrobů tady fakt vážně, dokážete si to představit, jak to tady vypadá. Sami to můžete vidět, tak to je tam krásně tmavo. A jedeme rychle zpátky na hotel k autu. Pak máme v plánu ty Zlatý Piesky. Zajet tady kousek na okraj Bratislavy, ale uvidíme, jestli teda začne pršet nebo ne. A podle toho se rozhodneme, jaký bude zbytek dne. Pan nám tady otevřel dveře. No, dorazili jsme na Zlaté Piesky. Úplně narvaný to tady je. Nevím, jako jestli se moc vykoupat, jo? Jako, aby jsme si měli kde lehnout. Tady to jezero, co jsem se dočetl, bylo v 50. 60. letech bylo vybágrováno. Ten štěrk byl používaný jako do zástav na domy, které se stavily v Bratislavě. A mělo by to být jezero, které je nějakých 400 metrů široký a mělo by dosahovat nějakých 30 metrů hloubky. Vidím tady dva otužilce. Já bych to asi nedal. Nedal bych to. Dal bys to, Marťo? Nevím. Ty vole. Jako, vypadá to tady dobře. Jen uvidíme, ale co ta barvička. Barva je průhledná. Aha. Ale fakt? Hej. A i kočinky tady máš, dívej. Ještě kamošku. Fakt, čistá voda, Je to neuvěřitelný, ale fakt podívejte se, čistá voda. Je to fakt čistý. To není... Pochutnej to. Ani nesmrdí ryby, jo. Jde vidět, že to tady aspoň i v polovině září trošku žije. Protože můžete vidět, že tady je wakeboarding. Jako chtěl bych to někdy zkusit. Zkusil jsi to někdy? A ani mě to naláká. Tak mě to teda láká hodně. Ale jako nevím, jestli bych to dal jako. Ale vypadá to tady dobře. Ježišmarja. Kdyby tady bylo lepší počasí, nebyla by polovina září, tak by to tady bylo super, si myslím. Akorát jsme chtěli rozdělat s Martinem dron a zjistili jsme, že tady kousek za mnou, jak vidíte ty stromy, tak začíná runway letiště, tak ještě, že jsme se podívali, že jsme tak blízko. A to fakt nechcete tady lítat, to ne. To se zaprvé ani nemůže, je vysoké riziko, takže škoda, chtěli jsme to natočit právě z vrchu, jak tady vypadá to jezero, chtěli jsme se proletět nad celým, trošku se podívat zhora na to, byly by to super záběry, ale škoda no, škoda, že to je hned vedle letiště. Už odjíždíme pryč, měli jsme ještě v plánu, že nastívíme tady kousek, jmenuje se to bunkr BS8, určitě jestli se dívají lidi z Bratislavy a z okolí, nebo ti, kteří tady to dobře znají, tak ví, o čem mluvím. To jsou bunkry, které tam jsou postaveny samozřejmě za války, jsou tam váleční kříže. Teď vlastně ty bunkry si můžete prolézt, ale zjistili jsme, že tam mají od 2, je nějakých 10:30 a fakt se nám to jako nechce čekat tolik hodin. Ani vlastně nemáme jak využít ten čas, protože v Bratislavě už jsme viděli úplně všechno, takže jsme se domluvili na tom, že tam zkrátka nepojedeme. Pojedeme ale na poslední zastávku, na poslední akci, kterou chceme vidět, zažít, je hrad Děvín, což je kousek od Bratislavy na takový severozápad, je to přímo na rakouských hranicích a právě zrovna Bratislava si jako kdyby k tomu jako váže jako atrakci, že prostě když přijdete do Bratislavy a řeknete, co chceme, co tady vidět, tak oni třeba řeknou jednoznačně hrad Děvín. I když není v Bratislavě, ale řeknou vám, jo, jeďte se podívat, je to tady kousek, já nevím, třeba pásnu 20-30 km od Bratislavy, jeďte se tam podívat, je tam dobrý výšlap, příroda, je to na kopcu dobrý výhled. Takže jedeme na hrad Děvín. Jsme tady. Ze Zlatých Písků je to nějakých 33 km.
Takže není to až tak daleko. Pár aut, to je skvělej. To je skvělý pocit. To je hrozný kopec. Zatím dobrý. Já už nechci jít do žádného kopce už. Kolik je hodin? 11:09. Hej. 11:45. Nám hrozně pomohly ty koloběžky. Pokud pojedete na Slavín, jak jsem já zmiňoval, něco jako Pražské Vyšehrad, tak si fakt půjčte koloběžky. Martin nechtěl koloběžku, takže půjdeme pěšky. A to nám říkalo nějakých 50 minut. Na koloběžce jsme tam byli za jak dlouho? 15-20 minut. Je ještě dobrý, že nám přestalo pršet, že si trošku ten divín tady užijeme. A tady hlavně bych chtěl tady vzlítnout, tady se už létat dá, takže bych se chtěl podívat, jak to vypadá ze zhora. Fouká tady dost. Spíš ne, že? Tyjo, už jdem nahoru, se zvedá úplně vítr, mega se zvedá vítr. Tyjo, ten dron by odletěl do Rakouska. To je všechno, co jsme chtěli vidět, co jsme chtěli natočit. Teď už míříme domů, takže aspoň jste mohli vidět, co se dá stihnout za, dá se říct, den a půl v Bratislavě. Samozřejmě pokud se vám video líbilo, můžete dolů kliknout na odebírat, můžete napsat nějaký komentář, třeba co jsme měli vidět, co jsme určitě neměli minout, a určitě jsme to minuli. To je vidět, že ty peníze fakt synka jdou. Starají se o to, moc pěkný. Takže zase někdy příště, čau. Martine, myslíš, že jsem něco zapomněl říct nakonec? Víš, co bych měl třeba... No, tak jednu věc zapomněl jsi určitě. Jo, jako... Mají tady pěkný holky.